radí, protože nás je dneska opravdu velmi, velmi mnoho. Takže přijeli jsme obec Lomnička, sbor dobrovolných hasičů, respektive jednotka výjezdová sboru dobrovolných hasičů obec Lomnička. Nacházíme se kousek od Tišnova, respektive kousek od Brna. Jak tady vidíte, máme dvě zásahové auta, cisternu CAS-25 a DAčko, osobní nebo dopravní automobil Citroen Jumper. Jsme v JPO zařazení do JPO 3. V naší jednotce je 21 členů výjezdové jednotky. Doplňujeme to mladýma, šikovnýma klukama. Jezdíme především na požáry lesů, polí i bytových jednotek. Vzhledem k tomu, že se u nás nachází že se u nás nachází dvě odkladiště z druhé světové války, zbraní a munice, takže u nás hoří prakticky pravidelně, takže je to především od zapálení od fosforových nábojů, kde minimálně dvakrát, třikrát vyjíždíme do terénu týdně. Naše jednotka má zhruba kolem 50 výjezdů ročně. V současnosti máme zažádáno a uspěli jsme v dotaci na nový cisternový vůz. Už nám bylo vyhověno, bude to přes ministerstvo vnitra, respektive generální ředitelství hasičského záchranného sboru. Bude to nová Tatra, kterou jsme si tady prohlédli. Už se na ní těšíme. Jenom ta cena nás trošku zaráží, čekali jsme, že to bude trošku cenově někde jinde. Nicméně obec je na to připravená doplatit. Vzhledem okolností, jakožto člen výjezdové jednotky, jsem i starosta obce, takže budeme pomáhat, respektive jsme si vědomi toho, a myslím si, že všechny obce našeho rozměru, což je cirka 650 obyvatel, vědí, že hasiči, ať je to sbor, respektive nebo jednotka sboru, jsou pro obec prospěšní, fungují, takže doufejme, že to všechno dopadne. Jinak na Pyrokáru jsme zde po třetí v Přibyslavi, zúčastnili jsme se již dvou, teď jsme teda čekali z důvodu covidu, na třetí akci po 5 letech, dočkali jsme se, je to zde skvělé, děkujeme pořadatelům, děkujeme všem, co se tady o to starají, firmám, všem okolo, nabrali jsme zase nějaké nové věci, takže doufejme, že si z toho něco vezmeme. Děkuju moc.